čum, ta svíčka zhasne. To je špatný znamení. Pando, tady hoří naše láska. Ale ona nikdy nevyhasne. To je čurák, jo. Co jsi na to řekla, ty vole? Co jsi na to řekla, na tyto? Je to nějaký chabařovický joke, ty vole. Ty jsi kokot, vole. Ty vůbec nepiješ, za chvilku jdem za to. Ty neznáš lásku, vole. Láska je něco krásného. Kozy, vole, vybudím. Jak už jde? Trískom bar, stapáry, všichni jistré. Ale vlastně tady ty vole. Jak toho vždycky umí ty vole, tady to vole. Tu znakovou řeč takovou. Můžeš mi Pando, můžeš mi nabídnout něco takového. Můžeš mi nabídnout něco takového. To bys musel trochu cvičit, vole. A co bys chtěl nabídnout, ty vole? Pořádný.